Láska je jako bitevní pole, plné na strach překvapení a bolestivých zranění. Ženy jsou v tomto boji často těmi, kdo sahají po nesprávných zbraních a míří na špatné cíle. Proč se jejich srdce rozhodnou pro muže, kteří je nakonec zraní? A jak můžete jako muž tuto dynamiku využít ve svůj prospěch? Vítejte, milí přátelé, u dalšího dílu našeho seriálu o vztazích. Dnes se společně ponoříme do jedné z nejčastějších chyb, kterých se ženy dopouštějí v počátečních fázích vztahu. Chyby tak nenápadné, že si ji mnohdy ani neuvědomují, a přesto má zásadní dopad na to, jak je můžeme vnímat jako náročné a komplikované, nebo naopak uvolněné a přitažlivé. Naším cílem je pomoci vám lépe porozumět ženskému uvažování a motivacím. Protože jen pokud dokážete nahlédnout pod povrch a pochopit, co se skutečně odehrává v ženské mysli, můžete být tím mužem, po kterém touží. Tím, který dokáže proměnit její chyby v příležitosti a vybudovat hluboké, naplňující spojení. Připravte se tedy na centru do nitra ženského srdce. Pojďme odhalit, proč ženy dělají správné věci se špatnými muži a špatné věci s těmi správnými. A hlavně, naučte se, jak z těchto poznatků vytěžit maximum pro váš milostný život. Jste připraveni vstoupit na bitevní pole lásky? Kdy vlastně přichází ve vztahu onen zlomový okamžik? Ona, vedena nejistotou a strachem ze ztráty, začíná dělat první chyby. Chyby, které pomalu, ale jistě narušují křehkou rovnováhu začínajícího vztahu. Najednou se objevuje drama tam, kde dříve bylo jen vzrušení a radost z poznávání. Její reakce jsou protknuty žárlivostí, i když pro ní zdánlivě není žádný důvod. Najednou se každé vaše setkání s přáteli, každá aktivita, kterou nepodnikáte společně, stává zdrojem napětí a pochybností. Muž cítí, jak ho žena začíná testovat. Neustálé dotazy na to, co děláte a s kým trávíte čas, když nejste s ní, jako by se snažila proniknout do každého koutu vašeho života a snažila se získat kontrolu nad každým vaším krokem. A vy nyní, milí muži, stojíte před volbou. Podlehnout jejím požadavkům a nechat se vylepšit k obrazu jejich představ? A nebo se vzepřít a riskovat ztrátu něčeho, co mělo potenciál být krásné? Je to dilema, které mnoho z vás jistě zná. A možná se ptáte sami sebe. Je to to znamení, že k sobě bez skutečnosti nepatříme? Že naše cesty se možná měly protnout, ale ne splynout v jednu? Odpověď není jednoduchá ani jednoznačná, ale jedno je jisté. Pokud se chcete vyhnout pasti náročného a vyčerpávajícího vztahu, musíte se naučit rozpoznávat varovné signály včas. Musíte být připraveni čelit výzvám, které před vás ženy kladou, s moudrostí a s nadhledem, protože láska sice může být bitevním polem, ale se správnou strategií z něj obě strany mohou vyjít jako vítěz. A právě v tomto okamžiku se dostáváme k jádru věci, k bodu, kde se cesty dvou zdánlivě podobných vztahů rozcházejí a vedou k diametrálně odlišným koncům. Na jedné straně máme ženu, která je uvolněná, sebejistá, bez potřeby dramat a kontroly. Ženu, se kterou je každá chvíle potěšením, každá schůzka plynutím v harmonii a porozumění. Zdá se, že jste našli dokonalý protějšek,
spřízněnou duši, se kterou budete chtít kráčet životem ruku v ruce. Ale pozor, milí přátelé, nenechte se zmást povrchem, neboť pod ním se může skrývat něco docela jiného. Něco, co má moc určit, zda váš vztah vykvete v něco krásného, nebo zvadne dřív, než stihne rozkvést. Tím něčím je emocionální investice. Míra, do jaké je žena ochotna vsadit své city, své naděje a své sny na vztah s vámi. A zde přichází na scénu onen špatný a správný muž. Pokud si vás žena vybrala jako toho, se kterým chce budovat vážný dlouhodobý vztah, pak je v sázce mnoho. Její srdce, její budoucnost, její představy o životě po vašem boku. A s tím přichází i strach. Strach ze ztráty, strach z opuštění, strach z toho, že nebudete tím, v koho doufala. A tento strach se projevuje právě o ním náročným, kontrolujícím chováním. Snahou držet vás co nejblíže, proniknout do každé sféry vašeho života, ujistit se, že jste jejím a pouze jejím vyvoleným. Naopak žena, která je uvolněná a nenáročná, často nemá tolik v sázce. Možná jste pro ní jen příjemným společníkem, někým, s kým ráda tráví čas, ale bez vyhlídky na hlubší závazek. Nebo je natolik sebejistá a vyrovnaná, že nepotřebuje vztah definovat strachem a kontrolou. Klíčem k pochopení ženského chování ve vztahu je tedy odhalit míru její emocionální investice. Pochopit, zda jste pro ní tím správným mužem, se kterým chce budovat společnou budoucnost, nebo zda jste jen jednou z mnoha zastávek na její životní cestě. A jak toto poznání využít ve svůj prospěch? Jak se stát tím správným mužem, po kterém ženy touží, a přitom se vyhnout pasti náročných a vyčerpávajících vztahů? Zde se dostáváme k zásadnímu rozdílu mezi chováním ženy k správnému a nesprávnému muži. Když žena najde někoho, koho vnímá jako cenný poklad, někoho, s kým chce sdílet svůj život, najednou má pocit, že musí tento vztah chránit a upevnit za každou cenu. A právě tato potřeba jistoty a stability často vede k tomu, že se v počáteční fázi vztahu chová způsobem, který může zmást a odradit. Kontrola, žárlivost, nejistota. To vše jsou projevy jejího strachu. Strachu, že by mohla ztratit něco, co je pro ní tak vzácné. Každý váš krok, každá interakce s ostatními ženami, každá odmlka v komunikaci se stává potenciální hrozbou, se kterou se musí vypořádat. A tak vytváří drama tam, kde by mohlo být porozumění, klade otázky tam, kde by mohla být důvěra, a svazuje tam, kde by měla dát svobodu. Naopak u muže, se kterým je příjemně tráví čas bez vyhlídky na hlubší závazek, nemá důvod k takovému chování. Není co ztratit, není proč se strachovat, a tak je uvolněná. Bezstarostná, přijímající, paradoxně tedy žena často dělá správné věci se špatným mužem a špatné věci s tím správným mužem. Jedná způsobem, který je z její perspektivy přiměřený situaci, ale který může mít vztah devastující dopad. A jak z té pasti ven? Jak být tím mužem, který dokáže ženě poskytnout jistotu a stabilitu, aniž by se nechal odradit jejími počátečními nejistotami? Odpověď je jednoduchá, ale zároveň složitá. Vyžaduje porozumění, trpělivost a schopnost komunikovat.
Vyžaduje být tím mužem, který dokáže ženě ukázat, že jeho láska a oddanost jsou silnější než její strach. Že s ním může být sama sebou bez potřeby kontroly a drama. Není to snadná cesta, ale je to cesta, která vede k opravdovému naplňujícímu vztahu. Vztahu, ve kterém se oba partneři cítí milováni, respektováni a svobodní být sami sebou. A to je ten největší dar, který můžete sobě i své vyvolené dát. A jaké jsou vaše zkušenosti? Těším se na vaše komentáře a děkuji za sledování. Mějte se krásně a zítra opět na viděnou a naslyšenou.